Dobrý den, vážení diváci Kuchyně Lidlu. Tentokrát si společně připravíme pražmu pečenou v alobalu se středomořskou zeleninou. Nejdříve si připravíme alobal. Já si utrhnu několik listů alobalu. Dám třeba 2 až 3 ty kusy na sebe, aby se mi potom alobal při grilování neprotrhnul. Jako první přijde ryba. Já ji lehce naříznu, aby se nám podařilo maso trochu líp prokořenit. Rybu dobře osolíme, opepříme a potom budeme postupně přidávat následující suroviny. Bazalku. Můžeme trochu bazalky dát přímo i do té břišní dutiny. Máme tady papriku, červenou cibuli, cuketu, rajčata. Už to teďko vypadá hezky. Olivy, jak zelené, tak černé. Pár stroužků česneku, můžeme dát taky dovnitř ryby. Zbytek bazalky. A zakápneme trochou bílého vína. Ještě jednou osolíme, abychom měli okořeněnou i zeleninu. A rybu dobře uzavřeme. Takto připravenou rybu vkládám do rozehřátého grilu a podle velikosti a teploty, která by měla být ideálně okolo 200 stupňů, to bude trvat takových 25 minut. Přátelé, čas uplynul, jdeme pro rybu do grilu. Já už se na to opravdu těším. Voní to nádherně. Tak se na to podíváme. Opatrně při rozbalování té obálky alobalu, abyste se nespálili párou. Nádhera. Můžeme klidně takhle servírovat v alobalu. Na konci bych dal ještě trošku olivového oleje a můžeme si pochutnat. Samozřejmě, když budete mít větší rybu, můžete klidně dělat také a máte ji třeba pro 3 nebo pro 4 osoby. Jako přílohu tady mám bagetu, ale kdybyste si do grilu dali grilovat brambory, tak je určitě můžete také použít. Děkuji za pozornost a mějte se krásně.